Vynikající. Jo, skvělý šéfe. A to je jen ochutnávka. Mám celou zásilku kamerunských kousků, kterou ale celníci zabavili. A vy, hoši, mi ji vyzvednete. To máme jako krást doutníky? Něco se ti nelíbí? Za kvalitní kuřivo nám zákazníci v nočních klubech královsky zaplatí. Ale i tak mi to přijde, nevím, druhořady. Věděl jsem, že tobě to myslí. Nic ti neuteče. Druhořadost je přesně ono. Tak to má aspoň vypadat. Doutníky jsou jen zástěrka pro dodávku. Pašované diamanty jsou schované v bednách a federálové je neobjevili. To krademe diamanty od federálů? Žádný strach. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Já teď musím za starostou do jeho oblíbeného pánského klubu. Domluvte se, jak to uděláte, ale ty doutníky chci mít tady, než někdo objeví, co v nich skutečně je. Je to jasné? Jasný, šéfe. Výborně. A nevypijte mi všechno dobré pití. Ty jsi o tom věděl? Včera jsme to se šéfem řešili. A máme plán. Neříkám, že dokonalej, ale smrt nám snad nehrozí. Doufám. Máme uvnitř nějakou krysu? Ne. Jsme na to sami. A bude to drsný. Ty doutníky jsou v bednách, v přístavu. Do hajzlu. Tam se to bude hemžit hlídačema. Jo. Násilí nám nepomůže. Musíme na to chytře. Takže ukradneme náklaďák celníků a vklouzneme tam. Kriste, pane. A toho chudáka řidiče zabijem? Ne. Jen ho vystrašíme. Potřebujeme jiného papíry. Přesně tak. Aspoň nemusíme ještě uklízet mrtvolu. Pojďte. Snad u doků narazíme na nějaký náklaďák celníků. Dobrý, Tome. Jo. Jen se tomu snažím přijít na klub. Nemáš proč. Šéf po nás chce práci a my ji odvedeme. Prostě mi to přijde zbytečně riskantní. I kdyby kvůli diamantům. Jestli nás chytnou. Bude to na kolik let? Tak se prostě nesmíme nechat chytit. Ne? Jo. Chceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraješ s tím kvérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva, Idon, si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracenej pitomče. Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne? Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu.
Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morella. A za to žádný lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi náklaďák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Jo, jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řízení. O to se neboj. Vím, kdy co vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej, ty vole, počkej! Jdeme! No jo, Kriste, pane. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Do hajzlu. Slyšíte to? Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo, ale pár těch bedených rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. To nevypadá moc dobře. John bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Páne bože, to je Fed. Jseš si jistý? Jo, jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Jde sem Don. Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božskou. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo. Budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se. Zatraceně. Už to má plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak v oba schněm v lochu. Jo, ale co s tím naděláš?
To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Musíš se starat o rodinu. To chápu. Ale pomysli, co by jim to přineslo. Bacha, kámo. Vstupuješ na neprobádaný území. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělá. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Ale když tohle vyjde, třeba to bude stačit, abych se usadil. Kdo ví? Ty nejsi na rodinný život, Pauli. Do půl roku by si prohnal z nudy kulku hlavou. Pane bože, jak já bych to nejradši zabalil. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny. A já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhýbat, jinak jsem mrtvý. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky, a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. Zkusíme něco velkýho. Vím, že je to iluze. I to poslední hovno mezi gangstry sní o poslední velký akci. Ale kdyby to vyšlo, mohl bych si třeba otevřít malou pizzerii nebo tak něco, chápeš? Ne, jasně. Ale jestli do toho půjdem, nejdřív počkáme, než se všechno sklidní. Takže už se zaháčkoval. Možná.